Ahoj, vítám vás na další lekci. Dnes si společně rozproudíme lymfu, takže veškeré cviky budou zaměřené na rozproudění lymfatického systému. Pojďme se posadit do tureckého sedu pohodlně, odložíme si dlaně na kolena, zavřeme oči. Pojďme jenom uklonit hlavu do pravé strany, nahoru nádech a do levé strany. Jdeme zpátky na střed a ještě jednou doprava. A malým kroužkem, obloukem dolů, doleva. Nádech s výdechem na druhou stranu. A zůstaneme na středu. Otevřeme oči, vytáhneme paže vzhůru nahoru. A jenom se ukloníme do levé strany. Neodlepujeme sedací kosti od podložky. A výdech na druhou stranu. Loket opřeme o podložku. Ještě jednou nádech a hodně do vytažení do strany. A výdech. Perfektní. Zůstaneme na středu, paže dáme dopředu a jenom rozpohybujeme. Tři kolečka na jednu stranu a tři na druhou. Perfektní. Jdeme na střed, nádech, palce namíříme dozadu, spojíme paže a protáhneme prsní svaly pořádně. Výdech dopředu a jenom rozpohybuješ malé osmičky. A jdeme na střed zpátky, vytáhneme paže vzhůru a jenom uvolníme zápěstí a jdeme malými kolečky až úplně dolů a totéž nahoru. Povytáhni pravá, levá paže, co nejvíce ke stropu. Paráda. Nádech a s výdechem povolíme. Natáhneme nohy, pokrčíme pravou nohu, levá je natažená. A s výdechem pojďme už pěkně zatlačit dozadu a protáhnout. Vrátíme zpátky, chytneme si takhle do náruče, uvolníme kyčle, ale stále držíme rovná záda. Nádech s výdechem, kdo zvládne, snaží se jít do protažení a levou paži vytáhnout nahoru. Tak, koleno může být klidně pokrčené, není to vůbec žádný problém. Každý jak může. Povolíme a vyměníme si strany. Levou nohu překřížíme, pravou paži dáme dozadu a vytočíme se. Super, ještě nádech a výdech. Vrátíme zpátky, chytneme do podpaží a narovnáme záda. Rovná páteř. Levou nohu vytáhneme vzhůru ke stropu, pravou paži namíříme vzhůru a jenom protáhneme výborně. Tak. Povolíme, dáme si nohy do motýlka a rozkmitáme vnitřní stranu stehen, záda jsou stále narovnaná a my jenom pěkně protahujeme. U toho se klidně ještě můžeme uklonit a více protáhnout trapez a na druhou stranu. Totéž dopředu a dozadu mírně do záklonu a ještě jednou. Perfektní. Tak, super. Jdeme na pozici kraví tlamy. To znamená, dáme si nohy takhle před sebe, pravá noha je nahoře, levá je ve spodu a když se podíváme z vrchu, tak ty chodidla musí být v jedné rovině. Tak, my vytáhneme a takhle pěkně už tu lymfu stlačujeme, tím pádem se nám pěkně protahujou nejenom tady svaly nahoře v hrudníku, ale pěkně ten lymfatický systém pracuje. Pravou nohu máme nahoře. Takže vytáhneme levou nohu, máme nahoře, takže vytáhneme levou paži vzhůru a s výdechem se ukloníme do pravé strany. Paráda. Vrátíme na střed a zkusíme pravou paži chytnout ze spoda levou. Vytáhneme, ještě se pořádně vyrovnáme a ukloníme. Opravdu sedíme na obou sedacích kostech, nesedíme jenom na jednom boku, pohlídáme si to. Skvělé. Opatrně rozpojíme paže a tu levou, kterou máme nahoře, dáme nahoru. Jenom propleteme
prsty spojíme pěkně dlaně k sobě a lokty jsou zamotané. Tak a jenom chviličku vydržíme a s výdechem vytáhneme lokty vzhůru a zpátky vrátíme. Ještě jednou nahoru a dolů a naposledy nahoru a dolů. Perfektní, rozpleteme, uvolníme, narovnáme a rozmotáme i nohy. Totéž zkusíme na druhou stranu. Tak, pravou nohu máme nahoře, podíváme se ze spoda, aby byly nohy v jedné rovině. Vytáhneme paže vzhůru. Tak, skvěle. Pravou ruku dáme dozadu, ukloníme. Vrátíme na střed a chytneme ze spodu. A zase, kdo chce, může se trošičku uklonit do strany. Super. Vrátíme na střed. Zase pravá paže nahoře, jenom takhle pěkně zamotáme. Spojíme dlaně, nebo snažíme se je spojit. Lokty máme pěkně v úrovni ramen a výdech nahoru, nádech dolů. Ještě s výdechem nahoru zvednu, nádech dolů. Dvakrát naposledy. A ještě jednou. Tak, skvěle. Pomalinku uvolníme, rozpleteme a jdeme na všechny čtyři. Nechte dlaně pod ramena, kolena pod kyčle a uvolníme nádech s výdechem. Pořadně rolujeme obratel po obratli, koukneme na pupek. Nádech v pozici a s výdechem pěkně ke stropu. Nádech a s výdechem od bederní páteře. Od kotostrče přes bederní hrudní krční hlava. Koukneš na pupek, nádech a s výdechem ještě jednou. Pořádně vytáhnu pohled očí nahoru ke stropu, nádech a s výdechem ještě rolujeme. Paráda. Jdeme posunout kolena dozadu, paže do Včka, sedací kosti. Šikmo vzhůru ke stropu, čelo na podložku protáhni a zatlač ramena dolů. Prodýchej. Nádech a s výdechem přes kulatá záda, obratel po obratli dopředu. Ramena dolů, mírně pokrčené lokty. Protáhni pořádně břišní svaly pěkně. Nádech s výdechem, jdeme rovnou do střechy. Prošlápneme si paty pravá, levá. Snažíme se dostat do podložky, nemusíme, každý podle svých možností. Sedací kosti tlačíme šikmo vzhůru ke stropu. Tlačujeme se od dlaní, prsty máme od sebe. Jenom prošlapujeme. Nádech s výdechem, pravou nohu namíříme vpřed mezi dlaně. A zatlačíme pěkně břichem ke stehnu, zadní koleno natáhneme, narovnáme záda a s výdechem se jenom vytočíme za pravou paži nahoru ke stropu, podíváme se a s výdechem dáme zpátky ještě jednou nahoru ke stropu a výdech. Zadní koleno položíme na podložku, vytáhneme paže vzhůru, propleteme prsty mezi sebou a vytáhneme se co nejvíce nahoru. Paráda. Paže dáme na zem a protáhneme přední nohu, zvedneme špičku vzhůru a pokrčíme. Ještě s výdechem pořádně a dolů. Tak, super. Myslím, že lymfa už proudí. Úplně naposledy s výdechem, zvedneš špičku, protáhneš nohu. Tak, zadní koleno zvedneme nahoru. A vytáhneme se vzhůru, spojíme dlaně proti sobě, zadní koleno necháme pokrčené a opřeme si levý loket o pravou nohu. Podíváme se nahoru ke stropu. Zadní koleno je protažené, pohled očí míří nahoru ke stropu. A kdo zvládne, tak může i rozevřít. Tak, skvěle. Nádech s výdechem. Povolíme, vrátíme dlaně zpátky, odkročíme do prkna a jdeme dolů pomalinku a z nádech. Protáhni do kobry. Výdech dozadu, paže do Včka. A kulatě obratel po obratli ještě jednou do střechy. Prošlápneme paty levá, pravá.
Levou nohu namíříme vpřed mezi dlaně. Vytáhneme hlavu vzhůru, zadní koleno protáhneme. Tak a s výdechem vytáhneme levou paži nahoru ke stropu, podíváme se za ní a vrátíme zpět. Ještě jednou. Super. A vrátíme zpátky. Zadní koleno opřeme o podložku, vytáhneme nahoru, propleteme prsty. Paže zpátky na zem, zvedneme špičku, protáhneme, narovnáme záda a pokrčíme. Ještě protáhneme dopředu. Dvakrát. A ještě jednou naposledy. Perfektní. Tak, zadní koleno pokrčíme, teda protáhneme, pardon, zvedneme a vytáhneme se nahoru, spojíme dlaně před hrudní kostí a vytočíme se za pravou. Zadní nohu necháme nataženou, podíváme se za levým loktem vzhůru ke stropu a kdo zvládne, tak může i rozevřít paže. Každý podle svých možností. Tak, super, ještě 4, 3, 2 a vrátíme zpátky. Dlaně k přednímu chodidlu odkročíme, jdeme dolů. Jako jeden kus odtlačíme dozadu paže do Včka. Čelo na podložku. A jdeme si na chvilinku lehnout do pozice dítěte. Opřeme čelo o podložku a jenom prodýcháme. Zkusíme se nadechnout do beder, mezi lopatky a pěkně uvolnit a protáhnout. Super. A jdeme kulatě obratel po obratli nahoru, posadíme se a vytáhneme paže s nádechem nahoru a výdech jenom dozadu kolečka, na druhou stranu totéž. A ještě si dáme pár cviků na zemi. Pojďme se pohodlně usadit, ulehnout. Tak. Přitáhneme kolena k sobě. A jenom promasírujeme bedra a zároveň tlačíme stehny na břicho. A jdeme uvolnit kyčle na jednu stranu a na druhou. Spojíme chodidla k sobě, uvolníme vnitřní stranu stehen. Chodidla namíříme vzhůru ke stropu, chytneme se z vnitřní strany chodidel a zatlačíme kolena dolů pod ramena. Pořádně tlačíme dolů a s výdechem natáhneme nohy. Protáhneme pořádně, ale celá záda, celá páteře na podložce. Tak, přitáhneme pravé koleno k hrudníku, uvolníme kotník na jednu stranu. I na druhou. A přetočíme pravou nohu přes levou. Podíváme se na opačnou stranu, než jde koleno. A ramena obě dvě leží na zemi. Vrátíme zpět, tři kolečka v kyčli. Velký rozsah. Druhá kyčel leží na zemi. A vrátím zpět, přitáhnu levé koleno. Ramena i hlava leží na zemi. Na obě strany uvolníš a jenom před, přes nohu nataženou, obě ramena leží na zemi, protáhni bedra, prsní svaly. Vrátím zpátky, tři kolečka v kyčli, raz, dva a tři. Přitáhneme obě dvě kolena k sobě, hlavu a jenom uvolníme. Tak a povolíme zpátky nahoru, vytáhneme nohy vzhůru, pěkně spažíme a uvolníme nohy. Úplně nechte padat krev dolů s nohou, uvolnit, pěkně kotníky vytřepat. Super. A pomalu povolte,
Vytáhněte se za rukama za nohama. Protáhněte pravou ruku, levou nohu a naopak. A celé tělo jenom povytáhněte co nejvíce a pěkně ho protáhněte. Zápěstí klidně ještě můžeme kotníky uvolnit. Lehneme si do pozice šavásány. Tak, namíříme prsty od sebe, dlaně vzhůru, zavřeme si oči a budeme už jenom odpočívat a relaxovat. Dejte si každý jednu minutu, dvě, tři. Pěkně si poležte, po lekci se hodně napijte a mějte se krásně, hezký den.